Zdravím u dalšího tutoriálu. Dnes vám ukážu několik druhů tmelu a na co je použít. Na ukázku jsem zvolil stavnici Suchoje 15. Má spoustu nepřesností, díly špatně pasují a má velké mezery mezi trupem a křídlem. Na veškeré modely používám tyto tmely od Tamiya. Dobře se nanašejí a následně brousí. Existují dva typy, bílý a šedý. Oba tmely mají stejné vlastnosti, takže jediný rozdíl je jenom v té barvě. Tmel je zpracovatelný po vytlačení stuby do 1 minuty. Následně ho nanáším pomocí párátka. Převážně tmel používám na tmelení nerovností a propadlin, po případě na zakrytí spoje trupu. Teď vyzkouším šedý tmel. Je vhodný, pokud nepoužíváme Surfacer na sjednocení modelu. Bílý tmel často po nástřiku barvy prosvítá. Toto jsou další užitečné tmely, tentokrát od Ganze a Naštětec. Jako tmel lze použít i Surfacer v modré lahvičce, ale raději doporučuji rozpustit tmel v červeno-černé. Takto pomocí štětce zapustím Surfacer do spar. Sice ji vyplní, ale po zaschnutí musíme proces ještě několikrát opakovat pro docílení čistého přechodu. Rozpuštěný tmel od Ganze je vhodný na drobné nerovnosti a spáry. Hodí se na drobné opravy v kokpitu nebo tmelení malých modelů. Pomocí vatové tyčinky snadno setřu přebytečný tmel. Takhle vypadá rozdíl mezi Surfacerem a rozpuštěným tmelem. Nejlepší tmel na vyplnění spar a domodelování nejrůznějších úprav na modelu je epoxidová plastelina, pomocí které jsem vymodeloval i tyto figurky, takže je velmi víceúčelová. Dvě složky této plasteliny v poměru 1:1 dobře promíchám a mohu začít s nimi pracovat. Doba zpracování je 20 minut. Takto jednoduše hmotu vtlačím do spary a následně začistím vatovou tyčinkou namočenou ve vodě. Další dvousložkový tmel je Milliput. Momentálně ho už moc nepoužívám, jelikož jsem ho nahradil epoxidovou plastelinou, která má lepší pevnost. Oba tmely krásně vyplnili spáru, ale rozdíl se projeví až po zaschnutí. Milliputem a epoxidovou plastelinou můžeme takto snadno vyplnit podvozkové šachty. Teď už jen nechám všechny tmely zaschnout 24 hodin. Jak jsem říkal, není rozpuštěný tmel a Surfacer vhodný na velké spary. Na nejširším místě musím nanést další vrstvu tmelu. Pro docílení krásně čistého spoje je nutné model přebrousit smírkovými papíry o různých hrubostech. Na závěr pevnost Milliputu a epoxidové plasteliny.